bude asi jedno filler, ale úplně nějaký špatný. Tady vidět zádu. Že to je Maďar nějaký. Takže by to mohl být jedno filler. Nebo dvou filler. Těžko říct, nevím. Knaflík nějaký, takový obyčejnský. Ještě bez ouška, no, ale pořád v rámci možnosti solidní nález. My jsme našli korunku a to je nějaká ta korunka, jestli je prvorepubliková nebo po válce, asi po válce spíš bych řekl. Je dobrý. Takový obyčejný knoflíček, ale má nožičku. Dneska mám štěstí na to, že mají zatím knoflíky nožičky, takže paráda. Dobré. Možná na něm i něco bylo. Nevím, těžko říct. To vypadá jako kus nějaký hodně zajímavý přesky. Kdo se to leskne? Tady to je vidět, že to je ulumený. A tady taky. Kus nějaký přesky. Si zkusíme se podívat, jestli dohledáme ještě zbytek. Ta by mohla být pěkná. Dobrý. Nějaký knoflíček a je tam vidět nějaký motiv. Jestli kytička asi možná. A jinak je takový sežraný, ale má nožičku. Takže dobré. Tak, takový obyčejnější knoflík. Ale aspoň má nožičku. Tady nějaký nápis zádu. Ne. Tak, taková klasika. Douhléřek. 1904. Tak, nějaký cvoček. Takový obyčejný asi. Když na to koukám. Tak uvidíme, co bude dál. Fénik. Fénik, 17 něco. Ten se tu nachází hodně málo, často to je asi druhý nebo třetí teprve. Paráda. To asi nějaká Marie Terezie, bych řekl, je to úplně sežraný. Nepoznám to, tady mohl to být nějaký půlkrycer. Těžko říct. Teďka jsem tu našel takovýhle novější. Tak uvidíme, byly předtím nějaký ještě menší, je teďka taky větší trošku. Tak zase jsem na místě, kde jsem kdysi našel depot knoflíků a různých pantíků. Koukám, že to ještě prů nějaký věci, tak zkusíme ještě něco pozbírat. Tady nějaký cvoček. Dobrý. Takovýhle pěkný malý kroužek. Tříbrný to asi není. I když nevím, možná, že jo. Těžko říct. Co by to mohlo být? Mohlo by to být stříbrný. Ale je to zase dost asi lehký na stříbro. Nevím. Z nějakého řetízku, těžko říct. Tak, pecka nález. Čepičák. Orlice. Parádnický dorovnáme, bude krásný. To je pěkný nález. Tak to jsem asi si dneska už vybral. Paráda. Tohle vypadá, že by to mohlo být i zničená falera. Ale 100% to říct nemůžu. Nějaký motivy v tom jsou vidět. Nevím, to tady je rozmáčklý ke konci. Těžko říct, no. Nevím. Sežraný 10 hler. Takový ten neklovej. Ale úplně sežraný tady.
To je ten 19 něco, 14 nebo tak nějak. Tak dobré, prší, budeme muset balit. No, hned o metr vedle tady další koruna, 1961. No, tady asi dřív něco bývalo, když je tu tolik peněz. Zajímavý. První korunka dneska. Komunistická 1964. Dobré, no. 50, ale když zase komunistický. Dneska asi druhý už. Je to tak, samý komunistický mince. Tak, zase další 20áček. Dneska už asi druhý nebo třetí. Takže dobré. Tak. 20ák, novodobej. Dobré. Pískalo to jak blázen. Nějaký konflik. Ale koukal jsem, že tam je nějaký erbík vidět. No, jaký konfl s erbem. Takže dobré. Sice úplně sežeraný, ale dobrý. 1968, 5 čas. To jsem nenašel ani nepamatuju. Paráda. 50 halíř. Socialistický nebo komunistický? Komunistický. Dneska to jsou samý komunistický mince, no. Tak, 20 halíř. Zase komunistický. To nečistíme ani. 10áček, 10áček, další. 1974. Dneska jsou to samý komunistický mince. To vypadá jako nějaký přívěšek tohleto. To je zajímavý. Tak další dvouhalíř. Zase úplně sežraný klasicky, no, ty měďáky jsou zničený 1906. To vidím. Takže dobré. Tak další novodobý desetáček. Co je to za rok? 98. 1998. Dobré. Další desetihalíř, socialistický. Rok asi nepřečtu, stav zase bídnej. Klasika. To je asi devátá mince. Dobrý. Úplně omletej dvouhaléřek. Tady je to hodně, hodně písku a je to dost hluboko. A ty mince jsou úplně, úplně hotový. Ale dvouhalérek, no. Tak potěší, no, ale stav rozdej. Tak další mincička, 20 halíř, 1973. Takže pokračujeme dál. 10 halíř. 1954. Dobré. Jsi pátá nebo šestá mince. No, jaká totálně sežraná mince, ani nepoznám, co to je. Asi desetiák komunistický. Nejspíš, je to úplně sežraný. Nevím. Opravdu nevím. Nějaký přívěšek jsme tu našli. Asi na provázku jenom. Taky pelikán, ne? Takže paráda. První bížu. Super. Může být. Hrozný prasata, tyjo. Tady to je ten dámský holicí strojek, ne? Snad není možný, jo. Co ty lidi tady vytvářejí. Tak to už je příliš. Tak koukejte, co jsem tu našel. Utopený hodinky. Ty brďo, no. To euro těsný tohle nebo ne? Tak to asi nejlepší nálezy zatím. Se nedivím, že člověk ztratí, když to má takovýhle nějaký debilní ten pásek. To se ztratí jak nic. Co to jsou šalmky?
nevím, jestli to je vodotěsný, tyhle ty. Dejte vědět, jestli mám zkoušet někdy hledat nějakou nabíječku, jo, to bude Xiaomi. Ani nevím, jak to můžou být dlouho. Těžko říct. Super nález, no. Paráda.